Čus, dneska je úterý, na programu mám pouze lehký volný běh 7 km. Jsem ponoční, zrovna jsem se vrátil od holiča. Tento týden bude hodně volnější než ten minulý, jelikož mám pouze 3 běhy, o víkendu jedu na svatbu, takže je třeba to odběhat poctivě, to, co je v plánu. Tak jo, převleču se a jdem na to. Minulý týden byl pro mě vlastně rekordní. 48 km za týden byl můj nový osobní rekord. Ne o moc, ale byl. A tento týden začínáme teda volněji, 7 km easy. Ale už, jak jsem říkal, už je úterý. Ještě včera jsem si dal jenom takovou lehčí silovku na půl hodiny, full bodyčko, kde jsem procvičil jak nohy, tak trochu vršek těla, ať nějak vypadám, že je samozřejmě. Už je 6 hodin, já jsem úplně dobře najet dneska, uvidíme, jak to půjde. Cílem tohoto běhu není žádné tempo, naopak je důležité hlídat si úsilí a nejlepší na tohle jsou třeba tepy. Já chci běžet něco okolo 140 tepů za minutu, což se mi daří, odpovídá to zhruba tempu 7 minut 20 sekund na kilák, což je o 2,5 minuty pomalejší, než je třeba mé závodní tempo na 5. Takže opravdu pomalu a jistě. Ono to vypadá, že běžím hrozně pomalu a člověk si připadá jak dement a rozhodně by se mohl zrychlit, ale tohle je strašně důležitá fáze tréninku. Vybudovat si ten základ, ten motor, i pak dovolí v závodě vytočit ty vyšší otáčky a běžet třeba daleko rychleji na podobné úsilí. Nebo tak nějak. Já nevím, nejsem odborník, ale neochčíš to. Je třeba to v tréninku mít a je to důležité. Takže neboj se běhat pomalu. To, že běžíš 5 km o minutu pomalejš, než dokážeš, neznamená, že běžíš pomalu. Je opravdu důležité nepřepálit to, jinak je ten běh zbytečný a nic ti nedá. Vůbec se nemusíš bát přejít do chůze, když nedokážeš udržet tep do těch 70% maximálky. Já mám nastavené zóny podle rezervy srdečního tepu a snažím se běhat právě do 70% té rezervy. Zóna 2, takzvaná, o které jste určitě slyšeli. Já mám za sebou právě 5 km a zabil jsem ji za 36 nebo 37 minut. Přitom můj osobák je sub 24. 23,52. Zóna 2. Chápeš? Dneska je na programu zajímavý trénink, jelikož mě čeká 4 km v tempu 4,55, což je v podstatě moje cílové tempo na 10. Hodně ambiciózní cílové tempo, jelikož za nějakých 2 až 3 týdny mě čeká B závod na 10 km v rámci Ostrava City Half Maratonu nebo Ostrava City Maratonu, kde já poběžím 10. A takovým velkým snem mým je zaběhnout ji pod 50 minut. Čili dneska 4 km v tempu 4,55. Měl by jsem to zvládnout, uvidíme, jak to půjde. No a dneska vytáhnu svoje nejrychlejší boty, jaké mám. Jsou to boty Saucony Endorphin Speed 4. Tyhle boty moc často nenosím, jelikož je mám docela úzké na nohu a nejsou mi úplně pohodlné, ale na tyhle rychlé běhy jsou nejvhodnější, které mám. Taky je nosím občas na dráhu. Ty 4 kiláky
6, když budu počítat i rozklus a sklidnění, tak by se měl v pohodě zvládnout. Já jsem akorát dokončil abecedu, tak já jdu se rozklusat, dám 1-2 rovinky, trošku vložit rychlost do noh a uvidíme se během intervalu, nebo během toho 4kilometrového bloku se neuvidíme. Ozvu se vám buď těsně před výběhem, anebo až potom si řekneme, jak to šlo. Tohle bylo o hodně náročnější, než jsem čekal. Jeden z nejtěžších tréninků zatím. 4,55 tempo jsem neudržel. Jednotlivé kiláky byly 5,01, 4,59, 4,59, což je fajn. Ale ten čtvrtý a poslední 5,08 nebo 5,09, nejsem si jistý. Celkový čas 20 minut 10 sekund. To znamená nějakých 5,02, 5,03 na kilák. Což je ale pořád v normě. To rozmezí bylo nějak 4,45 až 5,05. Ale dneska jsem nebyl tak rychlej. Teď kilometr výklus domů a nejtěžší trénink tohoto týdne je za mnou. Bude 8 hodin. Každou chvilkou zapadne slunce a já jsem se rozhodl, že ještě dám krátký volný běh 5 kilometrů. Přece jenom zítra už nebude tolik času ráno, tak to sfouknu dneska. Krásně teplo. Možná bych řekl horko. Uvidíme, kolik záběrů bude použitelných v téhle tmě. Každopádně, ještě bych se chtěl vrátit ke včerejšímu běhu. Co si budem, byla to trošku sražka s realitou. Ale hlavu si z toho moc nedělám, protože bylo to na unavené nohy. Já jsem za sebou velice náročný týden, co se běhu týče. A navíc Garmin říká, že VO2 max roste nahoru, takže pohoda. Tady na trošce světla tohle video ukončíme. Fuj, komárů, mušek, hrozné kolem té řeky. Tak jo. Dej like, odběr, pokud se ti video líbilo. Pokud se ti video nelíbilo, dej třeba komentář proč. Já budu rád. Snažím se s každým videem trošku zlepšovat a jsem rád za každou zpětnou vazbu. No a to je vše. Tak, čau.